Ahoj, tady je Ener a vítám vás v dnešním díle Minecraftu. Mám konečně skin. Konečně. A půjde se podívat, co tam nás čeká v té trůle, jakože všichni to ví a já to vím, ale někteří to neví. Je tam obsidian, watermelon a pumpkin seed. Takže utíkáme na druhou stranu ostrova a natěžíme si nějaký kobl. Trošku jsem jakože tak trošičku hrál, jakože trošku koblu jsem si natěžil za kamerou a mezi tím tu napadl sníh, který nesnáším, no. Sníh nesnáším moc v Minecraftu, protože ne, kdo má rád zimní biomy. Občas se to laguje, někdy ne, někdy je štěstí. A v té 1.4.6 to se mi nelaguje už moc. Ale jsou tam nějaké nové, přibyly určitě nějaké nové v té 1.4.6 bugy. Nevím jaké. Jo, určitě těším, až bude 1.5, se to hned neupgradenu, ale upgradenu se to časem. Ne. Se ten kabel. Tak, počkejte chviličku. Chviličku. Ne. Co jsem udělal? Mg. Jo. Dobré, já jsem, počkejte chviličku. Já nevím, se dlouho natočím. To je špatný. Já nevím, jak dlouho natáčím. To jsem debil. Já nevím, jak dlouho natáčím. To ne. Smůla, no. Takže já se schovám. No. Aspoň se schovám. To je hodně důležité, jo. Takže mezi tím jsem byl to. Na kameru tak vyrostl strom. Moc jsem jako tady nehrál, jo, aby jste si nemysleli, že jsem za něco načítoval. Jak zas? Popravdě nenačítoval jsem si nic. Popravdě, abych to řekl upřímně, jednou jsem umřel jsem, ano. Umřel jsem. Ne. To je špatný. Aspoň jeden spadne. Jeden si spadl, ale někam jinam. A mojich ruk chce. Dobře. No, dělej. No, pro ten kaktus si nepůjdem v dnešním díle, jenom se trošku zvětším ostrov a jo. Já nevím, jak dlouho natáčím, jako já bych plně díle, ale já nevím, jak dlouho natáčím. Právě, že? Tady tak. No jasně, více sněhu zase bude. Aspoň budou sněhový sekuritáci. Budou mi toho strážit můj domeček. Ještě nějaký vůbec budou mít. Já nevím, jak dlouho natáčím, jinak bych klidně díl, ale já pak nevím, takže to asi nebude moc dlouhé. Tak.
to nebaví, furt kámen za kamenem. Ale mě by zajímalo, jak dlouho natáčím. To by mě fakt zajímalo. No, já mám za 5 cestu nejsem, sorry. Kde mám crafting? Já najdu. Tady, ne, tady, ne, tady, ne, tady. Kde je? Tady, já. Kastiky, tak. Už držím shift radši, nebo... To, ne, no dobře, umřel jsem s tím dřevem. Chyba. Co se dá dělat? Nic nenadělám. No, pustím se do tady toho. No, aspoň tak 3 si udělám a nevím. Aspoň tak 3, já už nic nenapadá, co jsem dnešní díl mohli udělat, protože to bylo jenom rozvíjení, tak maliček. Prostě ostrovu rozvíjení. A prostě tak, takže nevím, co udělat. Nevím, to neudělám tady v tomhle díle, protože nějaký domeček to nebudu dělat v tomhle díle. Takže se s tím směřte. Brzo na vás čeká smrt. No, co to plácám? Prostě jaká smrt čeká na vás. Sorry, že nás nečeká. Spíš na mě čeká smrt. Já ten sníh tady nechci. Ne a ne. Nesnáším ho. Ježiš. No dobré, já toto video ukončím. Já se s váma loučím a ahoj.